Ahoj Pařani, zdraví vás Roda z Pařanského ráje. Přinášíme vám novou češtinu, to vám rozdáme zítra. A tím je simulátor vesmírný, obchodní. Vlastně tam se dá i střílet, všechno možné. Je to dost podobný v podstatě, by se dalo říct, i na ten No Man's Sky. Jo, tam můžete i přistávat v těch stanicích, chodit po nich a tak. A tím je X4, nebo X4, pokud chcete. Foundations, jo, v překladu základy, by se dalo říct. No a je to včetně všech DLCček, které vyšly, včetně toho posledního, to se jmenuje Kingdom End a vyšlo teprve před pár dny, tak to máte kompletní, jo. Nebo budete mít teď zítra kompletní, jo. Je to verze AI v překladu od Marušky, naší šikovné 0.3, což značí, že už proběhly na tom i nějaké značné editace krátkých textů hlavně. A zbytek je na vás. Jo. No, mám z toho upřímně velkou radost, protože já vím, že existuje nebo tak projekt překlady her, který se do toho pustili už před mnoha lety a pozastavilo se to snad, co mi říkal programátor, co se na to koukal, že něco takového taky asi dělali 2019. A od té doby na to nešáhli. Jo. Že tam vlastně to DLC, který by mělo být předposlední, tak to nemají. A to poslední, to nemají vůbec, co teď vyšlo. A já mám pocit, že ta čeština snad ani není dostupná, jo? Že se to ani nedá použít. Jo? Takže vlastně jsme jediní, kteří s tím přišli. Jo? Protože tady je to kompletní a hlavně my máme na to skripta a techniku, aby jsme v případě aktualizací, jo, a vydání dalšího případného DLC okamžitě vám poskytli novou verzi. Jo. Tohle je pro nás záležitost opravdu chvíle. Jo. Zatímco tyhle ty jiný amatérský projekty mají nevýhodu, že se to jako zastaví ten překlad a na DLC se vyprdnou, na aktualizace, jo. A vlastně to ani nevyjde, to tak stojí a vy jenom čekáte a musíte to hrát furt jakoby ty původní angličtiny nebo tak. Tohle je od německého studia. Protože to prostě není. Jo. Tak my takový trend nemáme, my to měníme, protože u nás ty češtiny budou aktuální. Jo. I když jich už máme teď hodně, takže v pohodě. Zvládli jsme to, je to komplet, všechno přeložený. A teď pozor, tu největší bombu. Protože tahle hra má i online režim, samozřejmě tohle je zásah do té hry, ta čeština. Mám pocit, že to budou tři soubory, jsem si to teď počišťoval, tak myslím, že tři, který musíte přepsat hlavní ty složce, návod tam na to budete mít, triviální. Ty soubory vložíte do základní složky té hry na Steamu, pak vám napíšu cestu, návod budete mít. A přepíšete to a tím máte češtinu hotovou. Jo. Ale jde o to, že to má i online režim a jakmile to má jakoby zásah hry, tak v tom online režimu to hrát nemůžete. Musíte to hrát v single playerovém, jo, offline režimu. Jo. A teď tu pecku dobrou pro vás. Jo. Jak jsem tenkrát podotknul, nevím, jestli to chci rozmazávat ještě, to bylo v lednu, ještě než Pařanský raj začínal s češtinama. Tedy jsme začali až teďkon v únoru. Ale v lednu jsem měl co dočinění právě. Čirou náhodou vůbec jsem neznal toho Parase. Kdo to je? Teď vím, že to je šéf překlady her EU. No a tam jsem zahlídl, že se dělá nějaký ten překlad na tohle, což jsem byl nadšený, protože se s Egosoftem jako dopisu chodíme od nich informace a jsem jim to streamoval X4, když tenkrát vyšel v základu, tak
se s nima znám, že jsem byl nadšený, že vzniká čeština. Jsem si se Gosoftem psal, oni byli taky rádi, jakože bude čeština komunitní, jakoby nějaká tam od nich. No a pak jsme zjistili, že to nikam nepostupuje, že to vlastně není. No, ale já jsem tomu Parasovi, to jsem v lednu napsal, že jsem z toho nadšený, že něco takového dělají, že jsem s nima jako v úzkém kontaktu a že jsem schopen jim tu češtinu domluvit, aby se dostala do hry jejich, jakoby, že by byla přímo součástí Steamu. Víte co, jak to dopadlo? Ten šéf těch překlady her EU, ne lokalizace, tečka, ne, to jsem mluvil. Ten Paras mě zablokoval. Konec. V jejich zájmu to nebylo, aby ta čeština, která jim stejně stojí, vůbec někdy vyšla, jakoby do hry. No, oni tam mají svůj systém, PayPal nebo co, podpořte a tak. A jim stačí, když jako něco jakože dělali a lidi jim tam posílají. Jo, velice vyčúraný systém. No a čeština někde. Naše čeština vyjde zítra, ale pozor, naše čeština na tuhle hru vyjde i do hlavní oficiální verze. Ne hned, protože na tom budou ještě editoři pracovat, ale se Gosoftem je to domluvený, oni nám dají přístup do vlastní textové databáze, zkontrolujou si teda naše češtinu, že je cajků, což věřím, že bude už teďko nejen solidní, uvidíte sami, jo, v solidním stavu a dostane se potom přímo do hry. Jo. To my nejsme tací, že si tu češtinu tady budeme držet komunitně a naopak, my velice rádi oceníme, když se naše, byť původně AI, ale doznačně pak vylepšený editor, dostanou do originální verze hry a bude součástí té hry ve Steamu. Proč? Tahle obsahuje online režim, který jinak se hrát nedá. Když to tam nahráme do té jejich databáze, tu naši češtinu, tak budete moci hrát s češtinou i v online verzi. No není to pecka, jo? A teď mě určitě nějaký tyhle ty, jak se jim říká, hejtři budou ruda kecá, on nic nedomluvá. Všechno, co jsem kdy řekl, byla pravda, jo. Ale vy jste tomu někdy nechtěli věřit. Tak tohle je pravda. Vyjde to, jo. Ale musíme ještě na tom zamáknout, aby byla v solidním stavu, protože nechceme, aby původně strojová čeština potom kazila dojem, pak když bude součástí oficiálně, jo. Takže tímto i všechny fanoušky série X4, X4, jo. Přidejte se k našim editorům. Je to velice jednoduchý systém, máme na to vlastní. Naučíme vás to, bude vás to bavit a opravte, co tam najdete. Jo. Bude dobrý, když tam někteří budou opravovat podle svého gameplaye, jo. Odměna za to pro vás bude Pascoin, nechceme to zadarmo. Hlavně budete mít skvělý pocit, protože budete mít tu češtinu úplně v té super formě s viděnou, že se dostane i oficiálně do hry a jakože dostane. Jo? Tak a teď se pojďme podívat teda na tu hru, pustíme si, jo. To jsem nechtěl, krásný písek to je, že jo. Chtěl jsem dát něco jiného. Tohle. No a je součástí, jo, ten překlad i všech DLC, jo. Vendetta, Humanity, Tides, jo, Kingdom End, všechno. Kompletní a jdem to pustit. Funguje i na Gamepad. Kdo to nezná, tak jak říkám, je to dost podobný jako No Man's Sky, je to... Já totiž tuhle sérii jako... Ne, všeobecně ten X, jo, Beyond the Frontier, jak jsem hrál v minulosti, jo, v mých pubertálních let, tam jsem strávil stovky hodin, jo.
Já hry od Egosoftu, jo, oni dělají vlastně jenom to X-ko. Strašně miluju a tu čtyřku jsem nehrál, udělal jsem na to jenom otvírák z toho důvodu, že to nemělo češtinu. Já bych z toho nic neměl. Pro mě je to vyloženě dárek obrovský. No, jsem si udělal. A i ty komunitě X4, která to hraje. No. Takže mám z toho velkou radost a úplně největší mi dělá, že jsme to i takhle s Egosoftem domluvili. No. Takže nejdřív budou editace naši, chvíli to bude tady jakoby komunitně, čeština je pro všechny zdarma, dostupná, no, objeví se i na webu, takže není problémy kdekoliv stáhnout. A až bude v solidní formě, tak se dostane tam. Jo, je to domluvený. Nevymýšlím si. Tak, a jdeme to pustit. Oni nám dokonce poskytli i klíče pro přeložení, všechno. Jo, poskytnou databázy a tohle, takže to je... Taky to tak jde. Jo. A určitě to je jako začátek dobrého vztahu i pro ostatní vývojáře s námi. Jo. Protože jsme schopni jim přeložit hry i na den vydání. Jo. Když se nejde ta dobrá, jakoby, jak bych to chtěl říct, když to nejde s dobrou stranou, jako s některým distributorem, jako víme, který, jeden český, tak to musíme pak dělat přímo s vývojářem, ano. Já vím, že tohle to třeba nemá v distribuci Cenega, ale ta nám nakloněná není, no, protože to dělá konzolový, ale tohle je vyloženě X, je PC hra, jo. Takže tak. Tady máte informace o tom, že právě poznalo to, že došlo k modifikaci a tak online je za to, jakoby přístup odepřen, jo. No, ale to se pak změní, jo. A budeme rádi, když se přidáte k těm editacím a tohle. Urychlíte ten proces, aby se to pak dostalo, ta čeština, do té hry oficiálně a mohli jste to potom hrát s češtinou i v online režimu. Jo. Takže ve vašem vlastním dobru, pokud jste fanoušci XFO, přidejte se k nám k editorům a pojďme to ještě víc vylepšit. Ale už teď musím říct, že ta čeština je na solidní úrovni. Že by strčila do kapsy mnohý jiný překlady her. Jo. Tak. No, takže dáme nová hra. Tady máme vypsaný právě Konec království, Přílivy a odlivy, Kolebka lidstva, Split Vendetta, Základy. Základy je ta základní hra. No tak, tam my si dáme to Konec království, protože to je to poslední DLC, který vyšel před pár dny. No. Takže to byste si jako nezahráli na česky. Asi nikdy. My jsme jako si říkali, máme to jako překládat, a oni by to asi nikdy neudělali. No. Takže hoď někdy je potřeba být akční a udělat to. No. A nebrat ohledy na někoho, protože to by se hráči nikdy nedočkali. A je jich spousta, která chce hrát to nový DLC a nemohla by. Takže. Jo. Udělali jsme dobré gesto komunitě XFO český, která není malá. A doufám, že to ocení a nebude hejtovat. Jako Anička z The Elder Scrolls Online. Jo, doufám, že se už dala do sebe a zjistila, že jo, pokoru by to chtělo taky. Trošku. No a co tady píšou? Poslední série aktivací bran znovu propojila velké části sítě a navzdory veškerému úsilí naší vědecké komunity zůstává mnoho dalších systémů oddělených. Díky. Tak jo, tak to pustíme. Já se zmenším, ať tady nepřítám. Já vám to nechci celý hrát. To je jasný. Já vám chci jenom ukázat, že ta čeština šlape. No. Protože to zahrajeme a pojedeme asi tohle DLCčko rovno. To poslední. Když už tak jedeme novinky, tak to budeme mít zítra jako novinku. No. To je novinka. A to zahrajeme
ve 20 hodin a rozdáme vám češtinu. No, jaká bude zkrátka, je asi jednodušší ke zjištění, ne? Tak. Vykřičník X4CZ. Jo, napíšete do chatu a hned si to zdarma stáhnete. Jo? Tak. Pokud chcete upéct jablečný koláč od nuly, musíte nejprve vytvořit vesmír. Citát od Karla Sagana. Na přátelské palbě se vyhýbejte pomocí levá páčka, vertikální pro vertikální pohyb, a levá páčka horizontální pro horizontální. V cajku? Dobře přeložené. Vidíme, jak to bude v těch větách potom. To je fakt bomba hra, tohle. Entering system, Morningstar. Já i miluju jako astronomy, já se o to zajímám a pro mě je to... Ty titulky by bylo dobrý, co na to v nastavení půjde zvětšit. Přijdou mi dost malý. Some of you are new additions to our expedition. Others have been with us since we set out for Trinity Sanctum. As we approach our destination, allow me a moment for a brief introduction. I, Numancuret, welcome you in my capacity as commanding officer of this expedition. In our complacency, we treated the gates as an eternal gift from a higher power. We did not make sufficient effort to understand the technology. This is how the galaxy has found itself in this predicament. No, já tam žádnou chybu nějak nevidím, akorát, že někdy je třeba mezera a pak je tečka. Že ta tečka není hned za koncem slova. Ale jinak je to jako dost srozumitelný teda. My jsme akorát editovali některé ty takové v rámci menu a itemy a tohle. Ale co se týče těch věd, tak ty jsou z původní, no. Ale myslím si, že to je velice solidní. Undeniable signs of activity. This may or may not be related to the boron experiments, but the timings coincide too starkly to ignore. If the boron have truly succeeded in manipulating the jump gate, the consequences. Tak letecká škola nás již naučila základy vesmírných letů. To nevím, jestli jsem se naučil. To asi. Možná, že to DLC je dobrý hrát, když už máte nahráno tu základní hru. Uvidíme, jak to budu zvládat. Autopilot se dá dát. Informace o lodi. No, se na to zvládnu zítra zahrát, protože to je jako simulátor a poměrně patří k těm náročnějším. No. Ale když tak doufám, že přijde na stream někdo, do toho hraje a umí to. To mi poradil. Ať si neudělám úplně ostudu. Já tady také procházím. To máme takový mimozemšťany tady, fešáky. Tady po mně píšou, že máme se připojit k silám Aliance a letět do kacířů v konec, se to jmenuje. Zase s máčkem to. Tam budeme dokovací oblast, použít skafandr. Jseš si jistý? Použijeme skafandr s vámi. A my se vyletěli do vesmíru, to je hezký. Normálně jsem opustil, on se kouknem. Myslíte si, že to je planeta Země? Nevypadá, to nebude Země. Kdybyste chtěli vidět Prince, má to normálně příběh, jakoby, je to jako adventura. Jo, kdo to nezná. Zároveň je to i obchodní simulátor, že někde nakoupíte, někde prodáváte, ale nejenom věci, ale můžete snad vytvářet základy právě
kupovat lodě. A zároveň i střelecký simulátor, jo, teď třeba se vystřelil laser nějaký, tohle možná těžební, nevím, ale normálně jako i fakci, jo, že tam jsou třeba piráti a tak vás napadnou, tam cestování je rychlý, pak jsou takovýhle brány, kterými proletíte do dalšího jakoby sektoru, úseku vesmíru jinde, vždycky tam máte v každém sektoru nějakou jakoby stanici a tak. A je to fakt jako pěkně udělaný, no. Akorát se musím, já to hrám na tom gamepadu, naučit. Já si asi, jo, tohle je hvězdná mapa. Asi si vypíšu nějakou tabulku na to ovládání i gamepadu a tak. Asi si udělám nějakou přípravu na to, ve čtvrtek. Abych to byl schopen. Moduly stanice, to je. Uložit hru. To. Já myslím si, že jako ukázka to asi stačilo pro vás. No. Tak se vám to udělá radost. Já vím, že tohle není hra pro všechny, ale kdo tomu jakoby sedne na chuť, nebo to už je hraje, tak bude nadšený. No. A já to chci dělat taky streamy, ale musím se to naučit. Je to, no, pokud vám přišlo No Man's Sky jako složitý, tak tohle je teda daleko složitější. Jo. Ale všechno se dá. Jo. Asi by to chtělo začít od začátku s tím DLCčkem, ale já to zkusím to DLC, dělat nějaký gameplay, abych vám ho předvedl, protože spousta z vás ho třeba nemá ještě koupený do toho hraje. A ještě s češtinou, tak to pecka ne. Tak jo, tak snad jsme udělali radost a vykřičník x4.cz do chatu, no a potom to budete mít češtinu na webu a tak aktualizace. Hlavně se přihlašte k editaci, oceníme to. Mějte se a zdař a pař.